Ahoj, vítejte u druhého let's playe ze hry Minecraft na serveru hrayforfun.cz. Je tu už jenom Mazahar a já, je totiž 8:30 večer, tady to samozřejmě nepoznáte, ale já to poznám na hodinách. Tady jistě vidíte a všimli jste si, že jsem si dost vylepšil můj barák, teda jakoby offscreen. A tady jsem si odstranil ten barák, co jsme tu měli, takový ten základní, pokud se to dá nazývat vůbec barákem. Udělal jsem si to takovou cestičku nebo mostík malý a tady jsem si to jakoby udělal tímhle stylem. Akorát ta střecha mě nějak moc neláká. Kdybyste měli náhodou nějaký nápad, jak ji vylepšit, tak mi prosím napište do komentářů, protože já fakt nevím, jestli schodama by to bylo lepší, vůbec nevím. Nechce se mi plýtvat materiálem, kterého máme málo a teďka to půjdeme napravit. Takže půjdeme asi do té kejvky, co máme tam těch 150 metrů od nás. Ale první si tu vykopeme, nebo spíš sebereme naši farmu na bambusy, aby jsme měli tak na knížky nebo cukr, nebo co z toho budeme potom vyrábět. To ještě uvidíme. Zatím si to odložím do teda čestky, kterou mám doma. Tady vidíte, že jsem si to už dělal takové čestky. Tady mám takový přírodní materiál, tady mám kostky a tady takové nástroje a smíšeniny. Takže si asi vezmeme tenhle krumpáč, ten už doničíme. Meč si vezmeme určitě, torčky taky by se hodily. Necháme si to pro jistotu jedno uhlí. A styky si vyrobíme z tohohle černého hnusného dřeva. Takže tak. Vyrobím si jich pár aspoň. Teďka jich chci natěžit teda o dost víc. Protože vůbec nemáme žádné zásoby. A vůbec jsem natěžil nic. Jenom jsem si jako vylepšil ten barák a tím jsem skončil. Co teďka vlastně hledáme o kamení. Vyrobím si zase ještě další styky. A ještě nějaké další krumpáče, dva asi. Tak a můžeme asi jít. To se dá do blbé bedny, no to je jedno teďka. Tak to si pro jistotu nechám, kdybych to náhodou potřeboval. A ještě jídlo si vezmu trošku aspoň, takhle a jdeme do té kejvky a pak půjdeme asi na nějaké stromy, protože máme, zase nám už dochází to dřevo. Předtím jsem vytěžil celou jednu sekirku, myslím, nebo nějak tak. A jakože bohatě mi to docela stačilo, myslím, že to byly nějakých 5-6 staků, nebo nějak tak, zhruba. Takže to není zas tak málo. Takže si když tak zase půjdeme vytěžit nějaké ty stromy, pak. Teď to vezmu tou parkourovou cestou, jak jsem šel předtím, aby nebouchl ten creeper, abych našel ten vstup. Což asi pochybuju s mojima supravýma orientačníma smyslama. Krásná, že ne, no a ještě spadnu. Pánko, máme. Tak kde to máme, tu díru? Tu záchranou, kterou jsem určitě taky ztratil. Jak tak vidím. Ne, tady ne. Tady je ta kejvka, no. Super. Tak jo, jdem teda dál prozkoumávat. Je, tu jsou ještě ty věci od toho creepera, jak jsme tu skončili, že? Tak doufejme, že to nebude žádný další. Dělám si tu pro jistotu, ale takové nějaké schody, abych se tam nějak rychle dostal, kdyby náhodou něco. Asi první se půjdu mrknout tam dolů, protože tam to vypadá docela slibně, že bychom tam něco mohli najít. To by se docela hodilo. Jo, ale jsem si vzít tady lopatu, že? Krumpáčem to těžím. Je, krum. A jenom. Jsem šťastný, ale jenom jeden. Na nic, no. Bude lepší než nic. Je, další iron na kostlivec. Tak, cípni. Zasadíme si tu torčku a jdeme kopat tenhle iron. Čím víc iron, tím samozřejmě líp. A my jsme měli co nejdřív
Ironovou výbavu, aby jsme nebyli takový papíři. Tady už nikdo není. Haló? Haló? Ne, dobrý. Tak musím vytěžit ten iron. A pak se tam po hlavě vrhneme. Tak. Kolik toho ironu už máme? 12. To je dobře. Asi tu vodu si zastavím, protože je docela dost otravná. Tak pojď, tak pojď, tak pojď. Tak, dobrý. A torčku samozřejmě dám. Tady taky, abychom si to tady poznali. Abychom si to už nespletli. A to je konec. Kdo teda na téhle straně nebyl moc dlouhé. Doufám, že tam ta proláklina na začátku bude další. Nebo aspoň tam najdeme nějakých víc věcí. Teďka hlavně to uhlí potřebuju na XPčka a i na to. A i pro vlastně to uhlí, aby jsme mohli těžit a na torčky, protože jak vidíte, tak mám doopravdy málo torček a dole jsem si nechal jenom, teda doma jsem si nechal jenom jedno uhlí. A asi vám to trošku hlasitě hraje, tak já si to nechám na 2%. Tak. Dotěžím si to uhlí a půjdeme hned tam dolů teda. A pak teda půjdeme tam dolů. Doufám, že tam nebude moc potvor, protože se musím najíst. Protože nemám žádný armor a jak se mě. Aha, no tak to je teďka docela problém. Tak teďka nevím co, jestli mám jít nebo ne. Já se tady dobiju toho zombíka. A dám si to torčky, aby se to teda dále nespavnovali. Nevím, jestli to, si tu vodu mám nechat nebo ne. Asi tam prozatím nechám, když tak pak si dám pryč. Tak tady k nic. Já si už rovnou dopředu vyrobím nějaké ty styky a torčky, aby jsem to nezameškal a pak už by bylo třeba pozdě. To jo, ale tu vodu si trošku pozastavím. Ne, tam vidím iron. Tak. Si tu vykopeme ještě tenhle iron. No, další iron. Tam už podle mě nic nebylo, takže to už necháme takto. A to teče jako s kudyma. Asi tady, tak jo. Mohl bych se těšit nad tím ironovým, že? Protože teďka je to rozpomalím. No, co už. Ještě to chvilku vydržíme, až budeme mít trošku více ironu. Nevím, jestli tu ještě něco najdu. Pokud ne, tak to bude dost zlé, protože za stolik jich nemáme a potřebovali bychom o dost víc, jo? Já jsem si zase nedal ty stopky, ale podle mě tak kolem 8 minut už točím. No, tak zhruba. Asi cca. Tady si už děláme ty schůdky a pro nahoru, protože jsme tady vytěžili všechno to uhlí. Doufám, že tu zase nikdo nebude. A rychle to proběhnu. Zakrýjeme vodičku, protože se mi se na záchod a pak by mi to připomínalo, že se mi vlastně chce na ten záchod. Tady vidím zombíka, kterého zabiju. Určitě ho zabiju. A creeper tam vzadu. Kde je? Kde je? To jsem jenom zdál. To je divné. Je, pěkný bug, no. To je dobré. No. Už. Tam nahoře. Pardon, nějaký lak menší, spíš větší. Za to se omlouvám, nevím, co to bylo. Nějaký náhlý pokles FPS. Kde byl ten creeper, tyjo? Já jsem ho tu viděl, ale
Radši se to rychle vytěžím a půjdu domů. Už to štvu, nebo nechci být sprostý a beru si ironový krumpáč na to, protože to těžím strašně dlouho tím kamenem. Nikdo nejde? Ne, dobře. Jsem rád. Doufám, že jste viděli první díl, pokud ne, tak to samozřejmě můžete napravit. A! Dobře. Můžete to napravit a kouknout se na něho. Samozřejmě na mém channelu. Když tak dám odkaz i pod video, abyste nemuseli moje parkouristické skilly. Abyste nemuseli zbytečně klikat. Tak vám ulehčím práci a dám to pod video. Pokud budete mít nějaké připomínky, tak prosím do komentářů pište. To já jsem se nevšiml toho jenom. Do komentářů pište, co teda dělám špatně, a tady budete na někde ten creeper, že? Doufám, že se na mě neskočí jako minulém díle. Tak radši jdu pryč. Když tak pište, co dělám když tak špatně, co bych měl třeba nevím, zdůrazňovat a podobně. Budu rád. A, tady seš. Chceš umřít. Tak radši to splním. A, super. Proto si pak zajdem. Snad to nezmizí tak rychle. Což pochybuju. Takže teda pište pod video, co teda byste chtěli vidět. Nebo pokud byste chtěli nějaký texture pack, tak když tak taky pište, já se na něho mrknu a jestli se mi líbí, tak ho když tak si to dám a budu s ním hrát. Pokud se teda i ostatní bude líbit. Jmenuji na Iron, to si chudej. Vezmu si rovnou ten střelný prach. Brambora, brambor. Kde je ten střelný prach? Prach, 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 tady je. Byl bych teda rád, když někdo točí let's play, tak aby mi třeba poradil a i třeba se zvukama, nevím jak to mám teďka, já to mám právě že teďka nastavené. Takhle hudba 2, zvuky 6. Nevím jestli to slyšíte vůbec, nevím jestli to slyšíte až příliš. Když tak pište teda. Já to těžím tím kamenem. Aha, tak jo. Jsem si ani nevšiml, že to těžím kamenem. A teďka asi by si to měl označit, že to je zásoba lávy na dost dlouho. Možná i na Nether portal, který si budu potom někdy dělat. Ještě nevím kdy. Ale určitě si ho někdy uděláme, ať rychle zajdem do Netheru pro... Ha! Ty pičo! Pardon! Ty vole. Ti creepři jsou na tomhle serveru asi nějací. Náci hodně vyspěli, nebo já fakt nevím, se tu za mnou teleportujou. Jak ve Slendermanovi, pane bože. Jsem se zase zlekl. To je horší než Slenderman, pane bože. Tohle to. Creep příjemný. Blbý. Mě furt lekají. A kde se tu objevili? Vždyť jsem ho nikde neviděl, ne? Toho jednoho už jsem zabil, toho, co jsme viděli cestou. To je úplně divné. To je jedno, radši to už nebudeme řešit. Nebo to ještě někdy přivoláme dalšího. Nechci to přivolávat. Dobrý. Ať se budu bát jít kamkoliv, ty jo. To mě vybavne z každého rohu creeper nějaký. Mám se koknout tam ještě? Nebo už ne. Ale jo, asi se tam ještě mrknu. To je, jestli spadnu, tak to. Už se bavím teďka. Tak to nějak tu profesionálně přejdem. Jež. Dobře, tak teďka mě to přesvědčilo, že si tu dám asi kostičky. A tady k toho dám dopryč. Tak to je asi všechno. Tady to nic není. Na jaké jsme pozici? Teďka to nevidím. Jo, 41. Aha, jo, to mám aj pod minimapou. To je, jsem se ani nevšiml. Tak, vezmu si pro jistotu meč do ruky, kdyby náhodou. Tu zase přepadl někdo. Otorčkujeme to tady. A já nevím, jak dlouho natáčím, asi 15 minut, tak to za chvilku utneme.
Potom dle Ironu. Tak. A ještě další Iron, to je super. Když tak se to pak vydáme ještě samozřejmě jednou. Dám si, že tady jsem skončil. Dáme si home. Tohle byl docela dost kopací díl. Doufám, že vám to nevadí. Já si to tu dám přetavit všechno. Takže docela dost jsem toho nazbíral. A ještě si uděláme farmu a tím asi dneska skončíme. Trošku rychlejc, protože to nechci mít zase tak moc dlouhé, abych vás to nenudil. Vím, že nemluvím zrovna nějakým profesionálním stylem. Doufám, že to pochopíte, že je to teprve můj druhý let's play. Takže doopravdy nevím třeba, co říkat a pro mě. To se nějak kraftí nebo brambor? S bramborou jsem nikdy ještě nedělal. Tak asi ne. Ale kde bych si udělal tu farmu? Tak já bych si to vzal třeba tady na vodě, že? To bylo dobrý. Takže tady si vezmu hlínu. Třeba tady. Takto. Si to tu někde dáme. Tak. No vlastně to si nemusím stavět ještě tak dlouhé, že? Protože máme jenom jednu bramboru a to asi nebude stačit na toto pole, co si tu stavím. Že si vytěžím takhle. A zasadím brambor. No, super, a to dokonce roste. Ne, povedlo se. A vlastně můžu ty semínka založit, mám tu nějaké 4. Dobře. Tak ty si založím na druhou farmu. Třeba tady. Takto. No, a tím bych asi ukončil tento díl. Doufám, že se vám líbil. V příštím díle teda budeme dělat něco záživnějšího, co vás asi bude možná víc bavit. Uvidím, co budu vlastně dělat. Možná budu hrát i offscreen a natěžím nějaké ty stromy, to ještě nevím. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like nebo odběr. Byl bych moc rád. Podpořte samozřejmě i další let's playery. Zase jejich kanály budou pod videem. Kdybyste náhodou se chtěli na ně mrknout, tak se mrkněte. Určitě vám to doporučuji. A mě nezbývá, než se rozloučit. Ahoj, při dalším let's play.